No, já řeknu jméno, najde ho. Dobře, tak Pavel. Koho znáš? Řekni teta nebo strejda, to stačí. To je ten zelenej. Ale jsi měl hodně Pavla. Za všetkými vůbec. Řekni jak jméno. Tady je to omezený. No tak hore. Hanka. Kdo to je? Co jsi prozradila? Tamhle. Napovím, klidně ty jména říkejte s tím, než se vám doběhne. Ať nemusíte tady utíkat sami. Ostatní na vás. Můžeš šeptat, že když řekneš něčí jméno, a pan doktor teď řekne jméno někoho. Já jsem říkal Filip. No to je podvod. Tak teďka first person. Míša, teď to máme několik, ne? Tak Miša. Počkat, pamět není. Tak třeba Jonáš. Jonáš. Thank you.